Are we alone? Jsme sami? Yeah. Čo, jestli mi zavoláš, tak s tebou vy***u. Tak to by prý řekla učitelka základní školy v Oakley v San Francisku matce žáka, kdyby si ji chtěla stěžovat na distanční výuku. Alespoň se tím chlubila během videokonference školní rady. A zaznělo třeba i to, že se rodiče chtějí zbavit dětí, aby se mohli doma věnovat drogám. Můj bratr měl donáškovou službu na medicínskou marihuanu. Jeho klientelou byli rodiče dětí ze školy. Chtějí se po nás vozit, protože chtějí zpátky svoje paní na hlídání. Učitelé po chvíli zjistili, že hovor veřejně vysílají na internet. Naše schůze je otevřená veřejnosti. Ale ne. A jeho nahrávka se dostala k rodičům. Bylo opravdu šokující to slyšet, bylo to otřesné. Píšeme školní radě dopisy, kde popisujeme naše problémy a stres z distanční výuky. Když nám řeknou, že neděláme nic a že sedíme doma a kouříme trávu, tak jsou opravdu daleko od pravdy. Někteří rodiče zuří a posílají demonstrovat i své děti proti učení přes videohovory. Školní rada v Oakley za svou vulgární reakci po nátlaku veřejnosti celá rezignovala. Neobvyklé představení uspořádalo v Moskvě ruské ministerstvo obrany. V rolích sovětských vojáků vystoupilo 200 studentů Vojenské univerzity ruského ministerstva obrany. Na programu byla slavná bitva druhé světové války, která proběhla od 24. ledna do 16. února roku 1944 na Ukrajině jako součást Dněpersko-Karpatské operace. Ohlížíme se zpět do historie a znovu se vracíme k bojové cestě starší generace. Snažíme se, aby si historii pamatovala i současná mladá generace a respektovala ji. Rekonstrukce bitvy byla tentokrát obzvlášť věrohodná. O dokonalé kulisy se postarala příroda. Bitevní pole totiž pokrývalo kolem půl metru sněhu. To je nejvíc, co v Moskvě napadlo za posledních skoro 60 let. A k tomu opravdu zima jako v Rusku. Davům přihlížejících to ale nevadilo. Jsme tady už podruhé, samozřejmě chceme vyjádřit úctu veteránům, z nichž mnozí už zemřeli. Chci se jim opravdu poklonit za to, že máme nad hlavami klidné nebe. Vzpomínkové a slavnostní akce k uctění památky padlých ve Velké vlastenecké válce byly i na mnoha dalších místech Moskvy a celého Ruska. Newyorská aukční síň Christie zdražila tento měsíc drahé kameny. Na rozdíl od tradičnějších drahokamů, ale tyto na planetě Zemi normálně nenajdete. V dražbě si totiž návštěvníci aukce mohli zakoupit různé druhy meteoritů. Cena některých z nich se odhaduje až na 7,5 milionu korun. Poslední den na zakoupení těchto vesmírných úlomků mají zájemci zítra. San Francisco zažilo trochu neobvyklé stěhování. 139 let starý viktoriánský dům se přesunul o téměř kilometr. Něco takového viděli obyvatelé San Francisca vůbec poprvé. Z cesty se museli vykácet stromy a některé cedule a sloupy elektrického vedení se museli posunout. Společně se sousední budovou nově vytvoří bytový dům. Desítky lidí o víkendu postavili u jezera ve východním Polsku stovky sněhuláků na podporu nemocného dítěte. Organizátoři charitativní akce chtějí touto cestou vybrat peníze na operaci pro ročního chlapce se srdeční vadou. Náročný zákrok, který je naplánovaný na duben, je možné provést jen ve Spojených státech. Rodina dítěte na něj potřebuje zajistit přepočtu necelé 4 miliony korun. Tenhle park u řeky Detroit je oblíbený mezi fotografy, kteří chtějí zachytit divokou přírodu, ale jeden fotograf přes svůj objektiv zachytil mezinárodní záchranou misi. Však je to živá bytost, museli jsme za něj bojovat. Patty Tervino je ředitelka útulku pro zvířata. Když slyšela o psovi, který uvízl na ledu uprostřed řeky, okamžitě spustila záchranu akci. Tak frustrovaná jsem ještě v životě nebyla. Tohle je živá bytost přímo před námi a my to všichni vidíme.
Záchranář Kanaďan Jude Mead psa našel poblíž ostrůvku a vzal ho zpátky k břehu Patty, která ho uvítala. I když byl pes konečně na břehu, ještě nebyl rozhodně z nejhoršího venku. Už je ve stabilním stavu. Zahřáli jsme ho. Podle krevních testů má akutní zánět slinivky. Byl na tom špatně a byl dehydratovaný. Život mu nejspíš zachránila jeho rozcuchaná srst. 4 dny byl bez jídla, v teplotách pod nulou a jeho život ohrožovali kojoti. A přesto přežil. Já vám říkám, že ten pes má strážného anděla. Nikdy se nedozvíme, kdo to je, ale má ho, jsem si jistá. Po 70 dnech na vlnách Atlantiku se Jasmine Harrisové při prvních krocích na pevnině trochu podlamují kolena. Cítím se dobře, vlastně skvěle, všechno je tak, jak jsem chtěla. A máš zážitky z Atlantiku? Jasně, jsou různé, dobré, ale i špatné. Celkem při své dobrodružné cestě urazila přes 4800 kilometrů a kuráž Jasmine rozhodně nechybí. Prý se jednou málem srazila s lodí těžařské společnosti a její veslice se na vodě 2x převrátila. Jedné účastnici atlantského veslařského závodu se tuto situaci dokonce podařilo zachytit na kameru. Co mě drží nad vodou, jsou dvě moje oblíbené věci. Čokoládová pasta a burákové máslo. Nemůžete pochybit. 21letá Jasmine doma v Británii učila děti plavání a přivydělávala si za barem. Před 3 lety se ale rozhodla, že se veslařské soutěže musí účastnit. Spojení se zbytkem světa měla během cesty oceánem jenom přes satelitní telefon. Nic se tomu nevyrovná, osvobodit se od všeho, sociálních sítí, špatných zpráv, prostě všeho. Mluvila jsem s kamarády a ti mi říkali, že před 3 týdny opět zavedli zákaz vycházení a já na to, že vůbec nevím a vlastně mě to teď ani nezajímá. Svou plavbou přes Atlantik se Britka stala nejen rekordmankou, ale pomohla charitativním organizacím vydělat v přepočtu téměř 300 000 korun.